Vojto, v první řadě gratulace k tým 18. narozeninám v minulém týdnu. Tenhle týden přišel asi krásný narozeninový dárek. První zápas za A tým v pátek, dneska druhý. Jak jsi se cítil? Jo, tak jsem za to rád, no. Naštěstí se mi podařilo, že mi kluci podrželi, takže jsme vyhráli oba dva zápasy, za to jsem rád, že jsem je nepotopil. A byl to krásný dárek k narozeninám, no. Jak se to seběhlo, když jsi se dozvěděl, že v pátek budeš chytat v Bystřici? Dozvěděl jsem se to v úterý na tréninku, mi říkal Filip Kasalej, že nejspíš budu. No. Probíhala nějaká zvláštní příprava, byl jsi nervózní před tím zápasem? No, nebyl jsem nervózní, no. Snažil jsem se na to moc nemyslet, když jsem rád, že jsem začínal v Bystřici, kde nebylo tolik lidí, že jsem tak nervózní, naštěstí nebyl. No. Takže v Bystřici jsi to vyzkoušel, přišly 3 body, což bylo důležitý. Dneska domácí premiéra před partizánskýma fanouškama, jak to jsi užíval? Jo, užíval jsem to hodně, měl jsem z toho strach, ale naštěstí to bylo dobrý. No. Zápas se přelejval, nebyl úplně jednoznačný, i když jsme měli víc ze hry, ale to skóre furt bylo hodně na dosah. V poslední minutě jsi tam měl zásadní zákrok betonem, kdy jsi ho nechal u tyčky. Bál jsi se o výsledek až do poslední minuty? Bál jsem se, no, ale jak pak jsme navýšili o ty 2 góly, tak už jsem byl víc skóre, že pak už jsem se to tak nebál. No.